Nedvěda trápily vleklé zdravotní potíže, ze kterých se zotavil teprve přednedávnem. Proto se zapojil do tréninku až dnes. Já jsem měl natržený lejtko, trhali mi mandle, no a do toho se mi chytli ty záda. Skoro 2 měsíce jsem nemohl nic dělat. Trenér Kalous je rád, že s výjimkou kapitána se týmu zatím vyhýbají zranění a celkově si pochvaluje průběh letní přípravy. Trénujeme kompletní a co se týče přípravy a náplně, tak jedeme podle plánu a jsme rádi, že zatím to vychází celku dobře. Do Liberce v létě přestoupili Hořava a Kudrna z Ruska, Vax z Českých Budějovic, Vošvrda z Vítkovic a Trončinský z Kladna. S dalšími posilami už trenér nepočítá. Ten širší kádr v současné době už by měl být asi uzavřen. Hokejisty čeká dnes večer další přípravný zápas. Tentokrát pocestují v rámci Tipsport Cupu poprvé ven, a to na východ Čech, kde se poperou o body s prvoligovým Hradcem Králové. Chybět jim ale stále bude kapitán Petr Nedvěd. Ten se nejspíš nepředstaví ani v zápase s Mladou Boleslaví, který hrají Tygři ve čtvrtek.